To je ale prima dvojka. Krasavečci filmy pozitivní papoušek a Simonka opřená o papouška úžasné videjko. Akorát máme zdravotní potíže, to je jasná zpráva, jasná věc. Už jsou to starší kočičky, Simonka má nález v bříšku a nádherný, krásný papoušek, ten zase bojuje se štítnou žlázou a zkrátka má i takové jakoby potíže, že musí brát léčky na tlak a kde si, co si a tak dále. Časem se v minulosti jsme řešili častokrát anémii u papouška, teď se nám to zase vrací a když prožíváme takový třeba i u Simonky, teď se vrátím klidový stav, že má horní cesty dýchací klidný, tak prostě zase se přižene něco v podobě nálezu bříšku, ale jsou to mimozemšťánci, jsou to úžasní kočičí kamarádi, milovaní a oni vás chtěli pozdravit a říct vám, že se mají fajn a že budeme doufat, že tady spolu toho zažijí ještě hodně, hodně veselýho. Tak, držíme tlapičky, mějte se, na shledanou.